Dodatek. Vnitřní cesta. Blíž, můj Bože, k tobě blíž. Jako Ježíš Nazarecký nám daroval Kristus před téměř 2000 lety kázání nahoře. A podle smyslu pravil tato slova, mám vám ještě mnoho říci, ale nyní to ještě nemůžete pochopit. Sešlu vám však ducha pravdy, který vás povede do veškeré pravdy. Tato slova se v naší době naplnila, Kristův Boží duch učí skrze své prorocké slovo nyní vnitřní cestu ve všech stupních a detailech. Vnitřní cestu, blíž, můj Bože, k tobě blíž, může nastoupit každý podle knih, které jsou volně k dostání v mnoha jazycích. Po celém světě existuje také možnost zúčastnit se školení vnitřní cesty v univerzálním životě na určitých místech přenosu. Ve Vysoké škole Ducha Božího, v Křesťanské škole mystérií v univerzálním životě, uskuteční se navíc ještě osobní školení, od přípravných meditačních kursů přes intenzivní školení stupně pořádku, vůle, moudrosti a vážnosti. Informace o vnitřním životě v univerzálním životě, blíž můj Bože, k tobě blíž, Universal Leben, Haugering 7, Würzburg, Německo. V lekcích této cesty školení nitra s jejími úkoly a cvičeními se učíme sebepoznáním a očištěním s pomocí síly Krista odložit všechno to, co nám brání žít podle kázání nahoře a podle naší pravé, vnitřní bytosti. Každému člověku, který nastoupí vnitřní cestu, blíž, můj Bože, k tobě blíž, se naplní také smysl pozemského života. Jsme na zemi proto, abychom se opět stali božskými, očištěním negativního v nás. Jestliže jsme se stali opět božskými, potom jsme čistého srdce. Pak jsme dospěli zpět k Bohu. K tomu se říká v kázání nahoře, blahoslavení jsou, kteří jsou čistého srdce, neboť budou viděti Boha.